Tohle bude zase vlog, jdu zase do pekárny. Mám si zamenský, co bylo omylem. Já vám to zase do pekárny střihnu. Dneska bude ještě jedno videjko. Bude jakoby ukaz. Room tour to nebude, protože... No vlastně nebude to room tour, ale přijede k nám babička. Já to budu natáčet. A přijde k nám taky děda, ten přijde. Budu všechno když přijde dřív, udělám si dlouhej a uvidíte pak mou babičku. Když přijde babička, tak udělám dlouhý střih a uvidíte dřív pak dědu. Jo, takže uvidíte oba, určitě se nechcete bát a já už budu pomalu potárny. Pak pomalu. Dneska bych neměl natočit další hru na mobilu. Mám malou paměť z telefonu 4 GB a už kartu 16 GB. Takže tam mám jenom 3 hry. A já už to střihnu a čau. Petu. A tak další den další jako střihn a dívaj se. Už se to za chvilku zkovám. A no vlastně jak říkám, dneska by mohla být další střihkovi. To známe tak nic, ale já se známe, to se tam přidívá. Sílkej, proč to nikdy natáčí? Proč natáčí? To je za chvíli, to musím ukončit, už budu doma. Jak říkám, dneska by mohla být další hra na mobil, takže... Teď vám ukážu, jak se odejí dveře. První krok. Další krok. Ciao.